Komunální hospodářství patří v každém městě k těm sférám činnosti, které je občany nejvíce sledováno. Nejinak je tomu i v Chebu, který každoročně vynakládá nemalé prostředky na zajištění všech požadavků. Největší položkou jsou náklady za likvidaci odpadu, to je zhruba 35 milionů korun. Potom je tam položka na péči o zeleň, to je částka kolem 20 milionů korun, veřejné osvětlení stojí asi 11 milionů korun, čištění komunikací a zimní sněhová údržba 12 milionů korun, no a potom jsou to opravy komunikací a další věci jako péče o hřbitov a podobně psí útulek, takže dohromady je to skutečně tedy jako přes těch 100 milionů korun. Město si uvědomuje, že právě velké množství prostředků si žádá účelné využití. Pro hlavního partnera Chetes proto nastavili podrobné obchodní podmínky pro tyto veřejné zakázky. Důležitým ukazatelem jsou jednotkové ceny, finanční rámec i výčet služeb, které město objednává. Nechceme šetřit prostředky jako takové neúčelně, my chceme, aby za ty prostředky, které vynakládáme, bylo pořízeno co nejvíc služeb a aby to v tom městě bylo vidět. Některé faktory nelze v tomto odvětví předvídat. Například průběh zimy má velký vliv na celkové náklady za údržbu komunikací. Tam se ty náklady pohybují někdy v rozmezí od 10 milionů, ale taky třeba jenom do 3 milionů. Takže my jsme tuto agendu spojili s čištěním komunikací do jednoho balíku a v průběhu roku máme stanoveno, kolik společností Chetes jsme schopni za zajištění těchto služeb zaplatit. Pokud dojde k úsporám, společnost může použít tyto prostředky na nákup techniky. Před třemi lety se snížily výdaje, od té doby zůstaly na stejné v letošním roce náklady porostou. Bude jich potřeba na údržbu zeleně kvůli levému břehu ohře a to o 2,5 milionu korun, celkem o 5 milionů na zeleň. Město naproti tomu hledá úspory a proto bude přecházet například na osvětlení s menšími náklady. Jsem přesvědčen o tom, že tam se dá několik milionů korun ušetřit. Těch moderních technologií, které se v současné době nabízí, je celá řada. Je to let osvětlování, jsou tam možnosti regulace pro některé typy osvětlování. Takže to, jsou, to je cesta, tady, jako kterou bychom chtěli do budoucna jít. Jaké budou v tomto roce celkové náklady na komunální hospodářství ovlivní mnoho faktorů. Technické služby Chetes v současné době dokončují jarní úklid města. Pro občany je důležitá informace o letošním poplatku za sběr, třídění a likvidaci komunálního odpadu. Ten je splatný do 31. května.